Příjemný podvečer všem příznivcům ledního hokeje tady odtud ze zimního stadionu Ivana Hlinky v Litvínově. Martin Rušinský a Robert Reichl byli hlavními trumfy litvínovské sezony, ale vinou zranění museli vyřazovací boje sledovat pouze jako diváci. Ve čtvrtém utkání ovšem měli důvod k radosti. Od začátku ostřelovaný Murín sice ještě při oslabení 3-5 odolal, ale ve 14. minutě už obvyklejší přesilovku využil Jan Hranáč. Litvínov navíc v zápětí zvýšil. Patriku Martincovi se vyplatilo důsledné sledování kotouče a po Balážově akci zvýšil na 2-0. Oba litvínovské góly dělilo 77 sekund. Snížit mohl hned na začátku druhé části Čajánek, ale jeho příležitost zlikvidoval Jarina a z kontaktního gólu tak byla pouze krátká strkanice. Šance byly ve druhé třetině na obou stranách, ale prosadil se až 40 sekund před sirénou při přesilovce Viktor Hýbl, který dorazil střelu Šlégra. Na začátku třetí části sice Bonk vyhrál Buly a Tesařík poslal za gólem Petera Barinku. Celá akce trvala pouhých 10 sekund. Ale to byl také jediný úspěch Hamé ve čtvrtém utkání. Navíc ve 48. minutě skončil play-off pro Petra Lešku. Daniel Branda ho po odpískání narazil na mantinel a Lešku odvezli se zlomeným kotníkem do nemocnice. Brandova přestupku si rozhodčí nevšimli a až dodatečně dostal litvínovský útočník jednozápasový disciplinární trest. Do Zlína se tedy vrátila série za nerozhodného stavu 2-2. Klíčový muž domácích přesilovek Petr Leška navíc musel hodně nervózní zápas sledovat už jenom jako divák. Jeho spoluhráči se ovšem rozpomněli na začátek čtvrtfinále a už po 109 sekundách si na nahrávku Záhorovského najel Petr Mokrejš, který dal svůj první a také poslední gól v letošním play-off. Už v první třetině se hodně vylučovalo, domácí si z úvodní 20-minutovky odnesli 9 menších trestů a Litvínov dokonce 13. Jednu chvíli se na trestné lavici sešlo 6 hráčů hostí a domácí dvojnásobnou přesilovku využili, když se z bezprostřední blízkosti trefil v 13. minutě Erat. Celkem 98 trestných minut rozdali v utkání oba hlavní rozhodčí Rejtar a Schindler a přesilovky i bez jejich hlavního tvůrce Lešky svědčili domácím. Na konci 31. minuty se znovu při hře 5-3 trefil Martin Hammerlík. 3-0. Domácí nedovolili zápas zdramatizovat. Šance vzal litvinovským střelcům brankář Murín. O gólové pojistky se pak v závěrečné 20-minutovce postarala dvojice Erat Barinka. Ve 46. a 54. minutě vždy Martin Erat přihrál a Petr Barinka svůj čtvrtfinálový gólový účet postupně zvýšil na 3 branky. Jediné vítězství dělil obhájce od postupu. Šestý zápas měl znovu hodně rychlý úvod. První šance sice měli Prorok a Branda, ale hned z protiútoku zaskočil od modré čáry Jarinu Martin Erat. Po 48 sekundách hry tedy vedlo Hamé 1-0. Oba týmy si pak vyzkoušeli hru 5-3, ale gól padl až ve chvíli, kdy byla trestná lavice prázdná. V čase 6:57 vyrovnal Ivo Prorok na 1-1. Radost však zaplněnému stadionu Ivana Hlinky vydržela jenom půl minuty. Petr Čajánek, který v centru první řady nahradil zraněného Lešku, si vybruslil zpoza branky a přesnou střelou potrestal nedůslednou litvínovskou obranu. Zlín mohl odskočit i do výraznějšího rozdílu, ale Čajánek při další příležitosti trefil tyč a Nosek po návratu z trestné lavice Jarinu nepřekonal. To litvínovský Radim Skuhrovec si se svojí šancí po návratu z trestné lavice poradil jednodušeji a lépe. Tvrdou ranou pod horní tyč nedal Murínovi šanci a ve 39. minutě vyrovnal na 2-2. V minutě 53. nahodil Ondřej Veselý z otočky puk před branku, kam právě dojížděli Škoula s Čajánkem a puk se od nich odrazil za Jarinova záda. Až záběr videorozhodčího rozluštil, že kotouč usměrnila brusle litvínovského obránce a tak jenom potvrdil zlínské vedení. Litvínovu moc času nezbývalo, navíc Skuhrovec srazil na mantinel Bonka a dostal trest na 5 minut a do konce zápasu. Ovšem pro zraněného Bonka skončila vinou poraněného ramene celá sezóna.
Současně se Skuhrovcem byl ovšem dvojitým menším trestem za hrubost potrestán Roman Hamrlík a v zápětí šel na trestnou lavici i Ondřej Veselý. Při přesilovce 4-3 tak Litvínov přeci jen srovnal. Jan Čalun měl v základní části průměr přes jeden gól na zápas, ale v play-off čekal na první trefu 357 minut a 13 sekund. Další klíčový moment přišel v 65. minutě. David Baláš ve vlastní třetině sevřel kotouč do rukavice a zahodil ho do středního pásma. Nemohlo následovat nic jiného než dvouminutový trest. Poslední přesilovka celé série nakonec trvala 65 sekund. Potom vystřelil Martin Hamrlík a střelec čtvrtfinále Ondřej Veselý v čase 65-17 jeho ránu změnil v postupový gól. Vítěz základní části tak měl jistou medaili. Litvínov po porážce 3-4 prodloužení a 2-4 na zápasy skončil v závěrečné tabulce na 8. místě. I za to však diváci hráčům bouřlivě děkovali.